Dobrý večer, takže my jsme tady taková ostravsko-pražská klika, pracovně víceméně od Ondry, ale tenhle song je jak pro Ondru, tak pro Páju. Snažili jsme se to tak nějak dát od srdce a omlouváme se všem, kteří mají hudební sluch. Jakože to tady asi většina z vás. My v Ostravě máme krátké zobáky, ale když se na nás nebudete moc dívat, vejte se nahoru, tam poběží prezentace a bude všechno v pohodě. Video prezentace. Je to? Ale s hudbou? Jo. Iniciátora tohoto projektu. Jak vás tohle vůbec napadlo, mistře?
Tak tady máte náreček. No, inspirace samozřejmě byly jiné. A na počítu máte teda i na a my to tak v Ostravě máme, že když je velká událost jednoho z nás, tak vždycky je takového statku. Takže to byla logické vyústění toho všeho, že se něco do toho vytvořil. My vám moc děkujeme, že jste nám takhle zpestřili program, hlavně za novomanžele, protože vám jsou velmi vděční. A ještě jednou bychom jim mohli zatleskat. Velmi moc děkujeme. Tak, já bych jenom ještě informačně chtěl připomenout.